Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. Finian Cunningham v překladu pro zvědavce. Německo a NATO byly přistíženy na hruškách při plánování války. Němečtí vojenští představitelé možná hloupě pochybili při soukromých diskuzích o operačních plánech proti Rusku. Nicméně bezpečnost jejich nekompetentní komunikace, i když je úsměvná, nesnížuje závažnost toho, čeho se dopustili. Generálporučík Ingo Gerhards a jeho pobočníci vážně zvažovali technické a propagandistické prostředky, jimiž by bylo možné zasáhnout Rusko balistickými raketami dlouhého doletu. Stručně řečeno, člen NATO byl přistižen při přípravě válečného aktu proti Rusku. Poté, co ruská média zveřejnila zvukový záznam rozhovoru, německá reakce jej odmítla jako myšlenkové válečné hříčky a jako pokus ruské dezinformace podkopat vládu Olafa Šolce. Toto zastírání ze strany Berlína však nepomůže. Nespochybnitelným faktem je, že němečtí velitelé uvažovali o tom, jak optimalizovat ukrajinskou útočnou schopnost zasáhnout ruské cíle německou řízenou střelou dlouhého doletu Taurus. Tato zbraň údajně nebyla ukrajinskému režimu dosud dodána kvůli obavám některých německých politiků, že by to vedlo k eskalaci války s Ruskem. Se zvukového záznamu je zřejmé, že němečtí vojenčtí velitelé jsou frustrováni tím, že politici nenařídili dodávku Taurusu. Gerhards, šéf německého letectva, to svým podřízeným říká bez obalu. Nyní vedeme válku, která používá mnohem modernější techniku než naše stará dobrá Luftwaffe. Tady to máte. Nejvyšší německý velitel říká jednoznačně, nyní vedeme válku. Dále také prozrazuje, že americká, britská a francouzská armáda jsou hluboce zapojeny do logistiky a plánování útoků ukrajinských sil. Z mnoha dalších zdrojů víme, že vojáci NATO jsou zapojeni do pozemních bojů na Ukrajině proti ruským silám. Americké raketové systémy HIMARS a Patriot a britské střely Storm Shadow a francouzské střely s plochou dráhou letu Scalp jsou provozovány s využitím vojenských zkušeností těchto členů NATO. Přesto je z úniku informací o německé armádě velmi škodlivé, do jaké míry se velitelé snaží utajit zapojení Německa do války s Ruskem. Mučivé rozhovory o tom, jak se vyhnout obvinění německé armády, jasně ukazují, že německé vrchní velení si je dobře vědomo závažnosti toho, co organizuje. Diskutují o vedení tajné války proti Rusku. To se rovná zločinu agrese a hrozí tím rozpoutání plnohodnotné války, která by nepochybně přerostla v jaderný požár. Na jednom místě diskuze se svými partnery hovoří generál poručík G. o potřebě utajit přímou vojenskou účast Německa na dodávkách raket Taurus na Ukrajinu. Říká: Chápu, o čem mluvíte. Politici mohou mít obavy z přímého uzavřeného spojení s Bichlem, to je německá letecká základna, a Ukrajinou, které by se mohlo stát přímou účastí v ukrajinském konfliktu. Ale v tomto případě můžeme říci, že výměna informací bude probíhat prostřednictvím MBDA, což je německý výrobce Taurusu, a my do Schorenberhausenu vyšleme jednoho nebo dva naše specialisty. Je to samozřejmě take, ale z politického hlediska to může vypadat jinak. Pokud se informace vyměňují prostřednictvím výrobce, pak to s námi nesouvisí. To je sebeovunující důkaz, že se německé vrchní velení podílí na spiknutí s cílem rozšířit válku proti Rusku. Jedinou výhradou je, aby nebylo veřejně identifikováno při vedení válečných akcí. S maximálním cynismem hledají němečtí vojenští představitelé způsob, jak po činu prohlásit věrohodné popření. Bývalý ruský prezident Dmitrij Medvedev, nyní předseda nebo místopředseda Rady národní bezpečnosti, to nazval správně, když o uniklých zvukových nahrávkách řekl, že ukazují, že Německo plánuje válku proti Rusku. Berlín Medvedevovo tvrzení odmítl jako absurdní. To Berlín je absurdní, pokud si myslí, že rozhovor jeho vojenských představitelů lze vydávat za pouhé plané žertování a teoretické válečné hrádky. V 38 minutové diskuzi velitel Luftwaffe a jeho podřízení výslovně hovoří o dodávce až 100 raket Taurus pro ukrajinské režimní síly, které mají zasáhnout hluboko v Rusku. Německé špičky hovoří o Taurusu jako o supernástroji a konkrétně označují zničení důležitého mostu na východě, kterým je pravděpodobně Kerčský most spojující ruskou pevninu s Krymem. Německá raketa má dolet přes 500 km, což je dvakrát více než britské nebo francouzské zbraně. Vypadá to, že německá armáda se ujímá úkolu vést hloubkové údery do Ruska. Londýn údajně naléhá na Berlín, aby rakety Taurus dodal navzdory rozpakům z uniklého soukromého rozhovoru. Tento týden bylo oznámeno, že v jihozápadní ruské samarské provinci poblíž města Čapájevsk byl zničen železniční most. Tato lokalita se nachází dále na východ od Moskvy a je vzdálena přibližně tisíc kilometrů od frontové linie kijevského režimu na Ukrajině, který je podporován NATO, Útok byl podle všeho veden na přesný úder. Jak němečtí velitelé v diskuzích poznamenali, zřícení mostu je jednou z nejobtížnějších leteckých operací, která vyžaduje schopnost přesného útoku a sofistikované vyhýbání se radarům. Jejich rozhovor se uskutečnil 19. února. Únik informací byl zveřejněn minulý týden. Podle médií se německá vláda staví proti podpisu smlouvy o dodávce raket. Ale když se toho tolik děje za zády veřejnosti, kdo ví, zda a kdy budou tyto zbraně uvolněny, nebo už byly? Pokud se potvrdí, že Mosk u Čapájevska byl zasažen raketou, jak se zdá, že válka NATO proti Rusku dosáhla nové zlověstné hranice? Některá západní média se vyjádřila, že cíl ruského zveřejnění zvukového záznamu Luftwaffe o minulém víkendu bylo uvést německého kancléře Olafa Scholze do rozpaků, aby definitivně vyloučil jakékoliv dodávky raket Taurus na Ukrajinu. Takové spekulace však předpokládají, že Scholz má své vojenské velitele pod kontrolou. Ti se mu s největší pravděpodobností nezodpovídají, zodpovídají se okupační mocnosti v Německu, Spojeným státům. Pojďme dál. Evropu čekají těžké časy. Brusel zvedá varovný prst. Už teď narůstají nepokoje kvůli vodě. Ostrý nedostatek vody v EU byl jedním z důvodů, proč se rozjel projekt Antirusko. To se můžete dočíst na Nové republice. V posledních letech bojovaly evropské země převážně v jižní části kontinentu s klimatickými změnami, které se projevily zejména ve formě lesních požárů. S tím souvisí i nedostatek srážek. Podle Evropské komise se musí celá Unie důkladněji připravit na podobné scénáře. Už nyní však nastal jeden velký problém máme nedostatek vody. Bez vody není život a uvědomuje si to i vedení Evropské unie v Bruselu. Evropská komise dokonce vyjádřila své obavy, že nedostatek vody může vyvolat konflikt mezi zeměmi v EU. V této souvislosti vyzývá Brusel vlády jednotlivých členských zemí EU, aby zvýšili tempo v přípravě na další boj proti změnám klimatu. Zpráva komise Komise zdůraznila, že současný stav zaostává za očekáváním. Informuje o tom portál Politico. Navíc se už zanedlouho budou konat volby do Evropského parlamentu, které mohou celý proces ještě více zpomalit. Nedostatek vody je problém, který ohrožuje téměř všechny aspekty života. Díky ní máme potravu, kterou jíme, vodu, kterou pijeme, a také infrastrukturu, která pohání celou společnost. Když jí bude nedostatek, projeví se to na zvýšení konkurence v oblasti vodních zdrojů, což vyústí do možných konfliktů v rámci Unie, uvádí se v dokumentu Evropské komise. Nepokoje ve Španělsku a Francii V některých částech Evropy již nyní vznikají neschody v rámci zásobování vodními zdroji. Katalánsko leží na severovýchodě Španělska, se snaží přesvědčit vládu v Madridu, aby odklonila řeky ze sousedního Aragonska a pomohla tak řešit problémy se suchem. Na místo takového řešení se však jen prohloubilo politické napětí. Francouzi se neuměli dohodnout na lokalitě pro budování nových vodních nádrží. V zemi to vyústilo v ozbrojené násilné střety. Vše se může změnit po zveřejnění komplexní zprávy Evropské agentury pro životní prostředí, EEA, ke kterému má dojít v nejbližších dnech. EEA identifikovala 630 klíčových rizik pro Evropu, z nich několik je již na katastrofické úrovni. Současná situace. S vodou to vypadá ještě hůře. Evropa čelí období, Kdy se celkové škody pro záplavy vyčíslí každoročně na 1,6 bilionu eur? Od roku 1980 vyčerpala EU na boj proti povodním a trofickým vedrům, požárům, ročně více než 170 miliard eur. Nedostatečné nebo opožděné provádění integrovaného vodního hospodářství bude v době potřeby nedostupné, uvádí se v dokumentu. Klimatické dopady také prohloubí nerovnost mezi zeměmi EU. Jižní Evropa je každoročně zasažena více než ostatní regiony, i když se záplavami již bojuje i Německo. Koncem roku 2025 má EU v plánu předložit zprávu o zemědělství v rámci změny klimatu. Rusko se mělo o vodu rozdělit. Je to samozřejmě lobování za zeleného programu. Ale na úrovni EU se klimatický problém nevyřeší. Mnohem jednodušší je ho vyřešit dobýváním vodních tepen, například prostřednictvím rozpadu Ruské federace, která má největší zásoby sladké vody na planetě a musí se rozdělit. V uvozovkách musí se rozdělit. Poté, co USA vyhráli studenou válku, dlouho na západě uzrávala otázka, proč se Rusové sami rozhodují, komu prodávat své zdroje a za kolik a tato myšlenka postupně přerostla v přání tyto zdroje zabrat. Ale vztahy kolonie Metropole s Ruskou federací nevznikly a proto vznikly projekt Antirusko, ukrajinští nacisté se svou nenávistí k Rusku a postup na to na východ. Voda jako hlavní faktor bezpečnosti Ruska Nedostatek vody je dnes pozorován téměř všude na světě, nejen v Evropě trpí Čína, Japonsko, Střední Asie, Austrálie, téměř celá Afrika. Dříve nebo později se objeví otázka přežití Evropy, protože voda je hlavním limitujícím faktorem a hlavní města mnoha silných zemí tohoto světa požádají Rusko o pomoc s tímto problémem. A pak se v Moskvě zamyslí, co lze udělat a o co požádat v uvozovkách požádat na oplátku. V tomto případě se bezpečnostní problém Ruské federace vyřeší velmi rychle a na dlouhou dobu. A dál tu máme komentář Jindřicha Kulhavého. Je to rebel. Kdykoliv se zmíníme o tom, že dodržování velké části zákonů a nařízení je de facto podřízením se diktátu menšiny, Ozve se mnoho hlasů hájících právní normy a jejich vzorné dodržování. Rozhodně nerozporujeme to, že určitá pravidla jsou třeba, ovšem pokud jste někdo z vás viděl kompletní sbírku zákonů, která je pouze střípkem v moři člověka omezujících opatření, musíte se zamyslet nad tím, v jakém systému žijete. Jestliže kdysi stačila lidem jedna kniha se základními pravidly, pak dnes jsme svázáni komplexně a svoboda je naprosto prázdný pojem. Velmi podstatnou záležitostí je to, kdo zákony vytváří. Jejich autory jsou od nepaměti vládnoucí složky jakéhokoliv společenství. Od pravěku pravidla určovali rady starších ve spojení s náčelnickým štábem. Pravdou je, že kmenci zachovávali stá práva a když bylo nejhůř, náčelníka se zbavil, a na jeho místo postoupil jiný vůdce. S postupem času a zvyšující se populací došlo k společenským změnám. Z náčelníků se stali králové, císaři, prezidenti bez kontaktu s jedinci celého svého kmenu. Došlo k centralizaci moci. Ukázkou této progrese byla starověká mocenská uskupení v Egyptě, Řecku a později v Římské říši až jsme se přes středověkou církev dostali do současnosti. Právě s příchodem kléru se množství zákonů a pravidel z mnoho násobilo. Náboženství je vzorem dnešních politiků a jakákoliv ideologie s ním má velmi těsnou příbuznost. Stále platí, že pravidla určují mocní a jsou přizpůsobena jejich zájmům. Minulost neovlivníme, ale měli bychom se z ní poučit. To se neděje. Přestože víme o realitě, kterou je sestavování zákonů tak, aby zvýhodňovali své tvůrce, podvolujeme se jejich zvětšujícímu se množství, jako by nám nevadilo, že hlavní úlohou většiny zákonů je omezování našich práv a svobod a zároveň chránit elity, objednávající si jejich vznikem zajištění vlastních příjmů, požitků a bezpečí. Navíc řada pravidel má svá zadní vrátka, oniž vědí pouze vyvolení. Ukázkou byly například korunové akcie, které pomáhly bohatnout jen velmi dobře informovaným. A co je velmi podstatné, žijeme v době, kdy je provázanost zákonodárců se soukromým sektorem velmi těsná a právní systém je tak spjatý se zájmovými skupinami – je v celku logické, že důsledkem toho tu máme extrémní korupci politiků, stojící za vydáváním nových směrnic a nařízení. Ukázkou toho je naprosto soukromá globální organizace Světové ekonomické fórum, vedená svým zakladatelem Klausem Schwabem, schopná vychovávat si po celém světě elity. A to bez ohledu na věk a národnost, východ či západ. Pokud si myslíte, že Světové ekonomické fórum se schází jen jedenkrát za rok Davosu, velmi se mýlíte. Akcí pořádaných švábem jsou desítky a uskutečňují se po celém světě. Jejich úkolem je podchytit všechny lokální elity a vychovat si z těch mladých nové členy. Školou tak prošli Trudeau, Macron, dokonce i Vladimír Putin existuje velmi těsná provázanost Světového ekonomického fóra a další polosoukromé mocenské organizace VHO, kterou formou sponsoringu ovládají farmaceutičtí giganti a nadace a Melindy Gatesových. A Gates je blízkým partiákem Švába, čímž je vcelku jasné, proč se z covidu stala celosvětová pandemie předurčená k bouřlivému rozvoji vakcinace. To, že se Švábův plán zvaný Great Reset přibližuje depopulační myšlence prosazované hlavním světovým vakcionátorem, Gatesem není náhoda stejně jako tvrdý Green Deal postavený na vylhaných pilířích pojmenovaných jako klimatická krize a škodlivost CO2 a umožňující Gatesovi produkci GMO potravin. Vakcinace společně s jednoznačně škodlivým jídlem mohou snadno naplnit plány šílenců, nastavujících pravidla, navíc jim zajišťující další přísun financí, zároveň ospravedlňují Green Reset. Spojení soukromého sektoru s politickým nebylo nikdy tak velké. Člen rodiny úzce spolupracující s nacisty Klaus Schwab patří do skupiny lidí, kteří mají podobnou historii. Platí to i pro Uršulu von der Leyen a mnoho dalších potomků nacistů či podnikatelů s nimi úzce spolupracujících za druhé světové války. Tito lidé tak ovlivňují moderní dobu společně s majiteli nadnárodních konglomerátů, majících často historii překonávající délkou dobu uplynulou od konce druhé světové války, přičemž řada z nich opět spojila část své existence s nacisty. Platí to především pro německé společnosti, později rozšiřující svou působnost po celém světě, což neznamená, že se to netýká přejmenovaných firem či vzniklých později díky iniciativě bývalých spolupracovníků či ideologů spojených s říší. Takový otec Klauze Švába vlastnil továrnu, ve které otrocky pracovali váleční zajatci. Obrovský rozsah toho, co nesmíme, nadále bopná s tím, jak jsme v zájmu elit okrádáni o poslední zbytky svobody. Vše to souvisí se systémem, ve kterém žijeme. Odpor k němu není pouze rebelí, snaží se nás kriminalizovat za jakýkoliv náznak odporu a nově chtějí vytvořit trestný čin i z tzv. dezinformací, což jsou většinou pravdivá vyjádření k současné problematice ovšem zásadně se lišící od oficiální ideologie prosazované pseudoelitami. Propojení mezi soukromým sektorem a volenými politiky i na tom úplně nejvyšším stupni, včetně historických vazeb, jsme si naznačili před chvílí. Evidentní poslušnost EU vedené zatím Lajenovou vůči Světovému ekonomickému fóru, VHO a například i Sorošem spravovaným organizacím je zjevná, a není ve světě ojedinělá, protože působnost tohoto svět ovlivňujícího zla je globální. Je tedy logické, že díky zákonu padající olejna podléhají Bruselem vydávané směrnice vyšším zájmům a zároveň dopadají na národní členské státy a poté i na jejich občany, tedy na nás, na všechny. Když to vezmeme do důsledku, podléháme tím plánům na uskutečnění Green Dealu a Greater Setu. To platí posledních pár let? Je však třeba si uvědomit systematičnost světu vládnoucích klanů a peněz, kterými dlouhodobě ovlivňují svět. Zákony k ovládání plepsů jsou tak připravovány dlouhou dobu a jejich úpravy podléhají momentálním potřebám. Ukázkou je strach o vlastní životy politiků a následné odzbrojování společnosti. K zneužitým důvodům se přidají situace občas i uměle vyvolané. Kdy dojde k použití zbraně? To je mediálně zpracováno a směrnice je na světě. Obrovské množství nařízení a omezení vnímáme ve všech sférách života. Daňové zákony patří k těm, které díky zadním vrátkům a záměrně vynechaným dírám určených bohatým umožňují parazitovat na práci nižší a střední třídy. Neplatí pro každého. Stačí si připomenout Big Board uprostřed českého pole patřící Babišovi a propagující jeho německou firmu za odměnu ve stovkách milionů. Nebo miliardovou úlitbu Volkswagenu pro najímajícímu logo Škoda její mladoboleslavské dceři. Jedná se o obrovské úniky peněz v době, kdy finanční zpráva posuzuje reklamní aktivity malých firm s tím, že je v klidu smete se stolu a doměří daň i s vymyšleným penále. Jde o ukázku zneužívání zákonů nastavených tak, že stát okrádá menší podnikající subjekty, aniž by se zabývali velkými v uvozovkách s přátelnými. Při naší myšlence, že daně jsou ve většině případů krádež, nám nevadí, že si ti velcí šetří své peníze, to by bylo nedorozumění, ale jde o naprosto nestejný metr neplatící pro všechny stejně. Daňové ráje, právní kličky a skorumpovaná státní zpráva, včetně justice, jsou jasným důkazem zkaženosti celého systému. Připomeňme si fialou využívanou kampeličku. Ten klid kolem toho je strašidelný a faktickou výzvou k neplacení daní pro každého z nás. Daňové zákony nejsou jedinými, které z nás vaří krev. Přitom se dotýkají všech a díky nim vám všem zůstává v peněžence méně než 20 toho, co vyděláte. Zbytek je přemístěn jinam, přičemž velká část končí v kapsách bohatých nekonečných příjemců z řad elit a majitelů nadnárodních korporací. Složitá síť skutečných vlastníků nemá nic společného s jejich seznamem určeným zákonem u nás. Ekonomická pravidla jsou asi hlavním souborem ovlivňujícím veškeré dění na světě a stojí na vrcholu pyramidy, na jejímž dnu jsou naše práva. Těch máme minimum. Nedodržování příkazů jdoucích z vrcholu je okamžitě trestáno a aby bylo jasno, kdo je pánem, vzniká mnoho dalších norem a pravidel, o nich se hovoří jako potřebných a ochraňujících nás. Celý ten systém směrnic a trestů za jejich nedodržování živí miliardu lidí na celém světě. Absolutní většina státních úředníků dohlíží na naši poslušnost, policisté, vojáci, vězenští strážci a justice poté na dostatečné ukládání a dodržování trestů. Kdo tedy slouží systému, je v celku jasné. A to nepočítáme třeba účetní, kteří jsou zde především kvůli mezičlánku mezi systémem a soukromou sférou, a živí je kontrola správnosti všeho, co systému poskytujeme a ještě si je platíme. Obcházení daňových zákonů tedy považujeme za rebelii blížící se všemu tomu, co elity mohou dělat se souhlasem politiků paradoxně právě elitami ovládanými legálně. Moralistům skazujeme, že určitý prohřešek udělal v životě úplně každý, byť si to nemusí uvědomit. Zároveň uznáváme, že společnost musí mít určitá pravidla, jen těch omezení má být mnohem méně. Namátkou stavební zákon by mohl mít třetinu článků, normy jsou často úplně mimo realitu, a takové BOZP je snůškou nesmyslů, umožňujících vydávat pokuty. Ještě horší jsou dopravní zákony stvořené pro diktaturu. Plno lidí je plně uznává, protože se z nich dlouhodobou výchovou a působením médií staly ovce. Když si stačilo pravidlo pravé ruky a pár textů, dnes za volantem nesmíme nic a ještě nás nadálku hlídají. Přitom základní potřebná pravidla by se vešla do školního sešitu. Jestliže vznikají zákony pro potlačení svobod, přičemž nepopíráme potřebu některých málo z nich, inteligentní a kreativní člověk si vybírá sám ty, které považuje za oprávněné a které nikoliv. Dochází k obcházení zákonů s rizikem potrestání. Normy zabíjejí individualitu, ačkoliv většina z nich vzniká jen z tohoto důvodu. Zkuste proti nařízením protestovat veřejně a vytáhnou na vás zbraň, kterou vy třeba ani vlastnit nesmíte. Nedodržujte rychlosti, ty u škol či plné ve městě nemyslíme a seberou vám řidičák a někde i auto. Politik s majákem je beztrestný, proč? sprejujte vládní budovu a zavřou vás, udělejte to samé kousek dál v ulici soukromníkovi a nic se nestane. Dejte pár face k Sokovi v a udělejte to samé policistovi na veřejnosti. Sedět půjdete za co? Napište své názory na sociální sítě a porovnejte to s rizikem pro fialu vypouštějícího jednu zásadní lež za druhou, navíc plně ovlivňující dění v celé republice. To samé platí pro mainstreamová média. Jistě uznáte, že pokračovat nemá cenu. Nedodržování zákonů dostává v tu chvíli úplně jinou funkci, než mu přikládá prohnilý právní řád. Rebelové proti systému fungují jinak než sprejeři, přilepovači se k silnici, ti systému navíc slouží a další myslící si, jak jsou avantgardní. Ano, Vážíme si skutečných volnomyšlenkářských rebelů ochotných riskovat a nespokojených s normami vyžadujícími se podřídit za každou cenu a kdykoliv. Patříme k ním, i když každý jinak a dle svých možností. Jen spojením všech se dokážeme vzepřít. Ohýbání hřbetu je zásadním nedostatkem slabých. Ti se nikdy nenarovnají, pouze převlečou kabát. Jména si domyslete. Termín blb ve spojitosti se jménem Lipavský dostal nový rozměr. Dočetl jsem článeček na novinkách CZ s názvem Pacifista Babiš začíná být bezpečnostním ohrožením země. Míní Lipavský. To píše na Facebooku Jaroslav Štefec. Nějaký Jaroslav Soukup v něm prezentuje názory pirátského polovzdělance Jana Lipavského, Takto podle Wikipedie profesí politika, manažera a ministra zahraničí, které veřejně prezentoval v profláknutém pořadu otázky Václava Moravce v ČT. Normálně mi takové výlevy nestojí ani za přečtení, ale zaujal mě jak samotný titulek, tak arogantní výrok Lipavského, že Andrej Babiš neví vůbec nic o zahraniční politice, doplněný o informaci, že Andrej Babiš Najíždí na nějakou pacifistickou notu? Nevím, kdo mu ty mírové příspěvky píše, ale mně přijde, že začíná být bezpečnostním ohrožením této země. Což vyvozuje z faktu, že Andrej Babiš hovoří otevřeně o potřebě míru mezi Ukrajinou a Ruskem. Samozřejmě hájil rovněž kroky Petra Fialy který se aktuálně pokouší definitivně zničit naše vynikající vztahy se Slovenskem, veden zřejmě svou až fanatickou zahleděností do jakési vize vyhlášení války Ruské federaci a všem, kdo by jejímu prosazení snad stáli v cestě. Obvykle nerad používám expresiva, ale v tomhle případě si fakt nemohu pomoci. Janu Lipavskému se totiž podařil v skutku mistrovský kousek. Díky němu dostal termín blb naprosto nový, dosud netušený rozměr a bádání o jeho hloubce a obsahu se může stát novým vědním oborem. Gratuluji. A ještě malý dodatek od Jaroslava Števce. Podivný pirátský človíček Jan Lipavský podle Wikipedie politik, manažer a minister zahraničí v nedělních otázkách Václava Moravce označil André Babiše za bezpečnostní ohrožení České republiky mimo jiné proto, že otevřeně hovoří o potřebě míru mezi Ukrajinou a Ruskem. Díky tomuto oficiálně a veřejně stvrzenému zařazení André Babiše mezi chcimíry, mohu jemu i všem ostatním chcimírům v České republice na Slovensku, v Maďarsku a dalších zemích celého světa pogratulovat ke spoludržitelství ceny a sošky Oscara za hlavní roli ve filmu Oppenheimer. Její původní privátní držitel, irský herec Gillian Murphy, který postavu Oppenheimera ve filmu stvárnil, při převzetí sošky totiž řekl. Natočili jsme film o muži, který vytvořil atomovou bombu, a bez ohledu na to, zda to bylo pro dobro nebo zlo, žijeme v Oppenheimerově světě. Proto bych rád tuto sošku věnoval všem, kteří bojují za mír. Těm ostatním já osobně doporučuji zhlédnutí jak filmu Oppenheimer, tak filmu Den poté z roku 1983. Možná pochopí, co tím chtěl tento historicky první irský nositel Oscara říci. A teď je tu komentář Josefa Vohnouta. Za pravdu a lásku vpřed na Moskvu. Trouby pravdy a lásky a s radostí názvou do válečného konfliktu s Ruskem. Francouzský prezident jako představitel liberálních jestřábů s Kver nalakovanými drábky řekl jasné slovo o odhodlání Francie porazit Rusko. Politické školení mužstva však dosud není na správné úrovni a tak místo bouřlivého potlesku se ozvalo spíš rozpačité pokašlávání. Jen naši soudruzi nezaváhali ani vteřinu. Francie je symbol jistoty vítězství. Možná to působí docela komicky, když stát na pokraji občanské války vyhrožuje mnohem silnějšímu státu s jaderným potenciálem, schopným několikrát vymazat život na celé planetě. Možná se i trochu zasmějeme těm slovům z úst představitele země, která to již jednou zkusila. Věřím, že vzpomínka na skvělý osud Velké armády v ruském tažení ještě docela nevybledla. Možná proto jsou nedávná slova francouzského prezidenta Macrona o zapojení pravidelných jednotek, pokud Rusko postoupí ke Kijevu, brána na lehkou váhu i na alternativních médiích. Byl by to docela sranda, ale ten nalakovaný panák to myslí vážně. Do kontextu pěkně zapadá i článek z roku 2021, to je před Velkou válkou na Ukrajině, o tom, jak se francouzská armáda připravuje na konflikt s vysokou intenzitou. Ale to je jistě taková zvláštní náhoda, protože každá armáda se přece musí chystat na nějaké ty situace. Líbí se mi schopnost mediálních poskoků okecat problém takovými nevinnými slůvky, jako je nasazení vojáků, nebojové mise a podpora. Za všemi těmi slůvky se skrývá válka. Co si tak namátkou vzpomínám, tak tuhle Macron stejně tak mluvil o nutnosti nekompromisní a okamžité odvety vůči Nigeru, odkud Francie vozila podstatnou část svých zásob uranu pro jadernou energetiku, což se jak vidno naprosto povedlo a skupiny spoléhající na francouzský vliv rozhodně nebyly zklamány ani trošku. Slova o obraně před Ruskem od prezidenta státu, který se ani nevschopil na boj s Nigerem, mě proto naplňují neochvějnou důvěrou ve věci budoucí. Výborné bojové výkony francouzské armády v historii jsou dobře známé. Jen tak mimochodem si můžeme zaspomínat na časy druhé světové války, kdy víc francouzů padlo v německých uniformách než v těch domácích. Kdo pak to poslední držel v lajku odporu v Berlíně? Kolik před nasazením do Ruska dezertuje vojáků zejména z řad muslimských rekrutů i se zbraněmi? Co se stane ve Francii, když odvelí podstatnou část sil mimo své území? Myslíte si, že gengy ovládající čtvrti francouzských měst si nechají takovou příležitost ujít? Troufnu si říct, že ukrajinská armáda je daleko bojeschopnější než ta francouzská, a válečné výsledky můžeme nyní vidět. Ale řeknete si, to jsou jen samé keci, prostě vlády okolo zavřou hranice a frantíci nebudou mít kudy projet. To jim umožní si zachovat zdání síly v duchu, kdybyste nás na ně pustili, však bychom jim ukázali, ale že Macronova slova nejsou jen tak do větru svědčí chystaný podpis obrané smlouvy mezi Moldáví a Francií. Pominuli poněkud zábavný fakt, že někdo může vážně vidět oporu své obrany ve francouzské armádě, jejíž účinná pomoc Československu, Polsku, Belgii, Holandsku a Lucembursku z válečných časů je všeobecně známa. Ale jde tu především o rozmístění francouzských jednotek v Moldávii a na hranicích s Ukrajinou. V Moldávii si vybudují zázemí a mají tam i oni potřebné hranice, ze kterých mohou zasáhnout do konfliktu. Pak se slova francouzského prezidenta o zapojení pravidelné armády Francie nejeví až tak nereálné. I kdyby se do konfliktu s Ruskem nezapojila na Ukrajině, tak tu zbývá jedna kardinální otázka. Podněstří. Podněstří, kde má Rusko svou posádku. Mezinárodně je podněstří uznáváno jako součást Moldávie, protože samostatnost zmíněného území prakticky nikdo neuznává a moldavská vláda si ruské vojáky na svém území nepřeje. Přičteme-li k tomu fakt, že Podněstří požádalo o začlenění do Ruské federace, vytváří se takový veselý gordický úzel. Jak se Moskva zachová, když se francouzi s mandátem moldavské vlády pustí do přestřelky s regulérními ruskými vojáky, kteří jsou tam rozmístění? Jaká bude reakce Rusů? Plnohodnotná válka s jaderným úderem? Nebo jen dodají zbraně a výcvik pro muslimské gengy na území Francie. Nemyslím si, že by to Rusové nechali jen tak, protože Podněstří nepustili ani za Jelcina. Do války pro eurohodnoty bez váhání. Samozřejmě naši představitelé vedení neomylnou touhou upevnit vládu unijních hodnot se rovnou k válečnému bubnování přidali. Státní prezident na videu skvěle hovoří o mezinárodním právu a naší nezlomné touze stát na straně dodržující tyto normy. Nadchl mě jeho zápal pro spravedlivou věc. Tak bych ho rád poprosil za využití jeho skvělých kontaktů, aby se poptal, zda se už našly ty zbraně hromadného ničení v Iráku. Generál státní prezident se jako správný aktivní svazák, inu co se mládí naučíš, Postavil do čela a prohlásil, že si umí představit jiné formy podpory Ukrajiny než dosavadní. Dovolil bych si napovědět, že příklady táhnou soudruhu. Co třeba vyslat své syny na východní frontu? Třeba do nějakého utajeného velitelského bunkru v Oděse. Kdo si dneska ještě pamatuje, jak dezoláti a dezinformátoři u prezidentských voleb tvrdili, že nynější prezident je představitel válečné strany? Tehdy to pravdomluvní novináři odmítali jako čirou smyšlenku, ukázku hlouposti a konspirace. Uteklo trochu vody, a co čert nechtěl, soudruh státní prezident si umí představit nasazení našich vojáků proti Rusku. Další konspirační teorie nebo dezinformace se potvrdily. Kolikrát jsme to již zažili? Třeba ty zprávy o tom, jak Ukrajina dva roky neustále vítězně postupovala vpřed a jen dezinformátoři mohli tvrdit, že je to jinak. Co se týče bojových akcí našich vojáků na východě, tak naposledy si pamatuju ze školy z hodin děje pravy, že nasazení Čechů proti Rusku vyústilo ve značnou dezerci a přeběhlictví na ruskou stranu. Následně to skončilo rozpadem Rakousko-Uherska. Pak se o něco podobného v roce 1944 pokoušel generál Richtermoc, ale ani v protektorátu mu to neprošlo. Tehdejším majitelům Evropy se to zdálo příliš smělé a raději si přáli pracující ruce ve válečné výrobě. Nebo by si náš státní prezident mohl vzpomenout na výborné historiky, co mu vyprávěl jeho otec o bojových úspěších naší armády proti sovětské invazi v roce 1968. A to byly jistě jen takové nevinné pokusy, protože od té doby politické školení lidu nabralo obrátek a nyní plně motivováni se můžeme směle pustit do boje proti ruské armádě. Bude to taková lehká válčička, utlučeme Rusa čipicema a do švestek budeme všichni doma. Stačí jen rozdávat lajky na fýzlbůku a válka je vyhraná. Stačí jen schválit manželství pro všechny a vítězství je naše. Ale můžeme být klidní, premiér Fiala nasazení vojáků popřel. Vzhledem k jeho morálnímu kreditu šlapky před penzí, mluvící v poradně pro mladé pany o pohlavní zdrženlivosti, bych to bral za potvrzené. Ale vážně. Válka obecně vyžaduje veliké vzepětí sil, schopnost improvizace a spousty surovin a především silný průmysl, schopný vyrábět zbraně pro frontu. Máme něco z toho? Za druhé světové války zhruba čtvrtina zbrojní produkce německých sil pocházela z českých zemí. Po válce Československo patřilo mezi významné výrobce zbraní. Po příchodu polistopadového režimu došlo k úpadku a dnes již nejsme schopni ani zajistit v mírových podmínkách výrobu dostatečného množství munice pro Ukrajinu. Takže naši vojáci na Ukrajině budou střílet čím? Náboje budou objednávat pomocí aplikace na svém mobilním telefonu, třeba ze Severní Koreje. Každá válka však především potřebuje pevné zázemí. České ocelové mládí však válčit nechce, protože nebylo schváleno manželství pro všechny, jak moudře pravila prezidentuše. Docela rád bych se liberálních myslitelů zeptal, jaký zájem má Česká republika na Ukrajině, že převyšuje hrozbu likvidace národa i státu. Všiml si někdo z těch dobráků faktu, že Rusko je stát vlastnící poměrně velký počet nosičů jaderných zbraní? Opravdu myslíte, že v jaderné válce se někdo může zachránit, nebo si myslíte, že Moskva jen tak kecá? Nádherné jsou v souvislosti s těmito otázkami reakce gaučových válečníků, kteří se mohou pominout v předhánění, kdo projeví více slovní odvahy což je vlastně dobře, protože díky tomu tady máme velký základ pro rekrutování dobrovolníků a tyhle vzory občanských cností se jistě mohou přetrhnout, jak moc spěchají se přihlášit k vojsku. M. Cože? Že není prakticky žádný, jak jen to je možné. U osob jako je řeporiec bych předpokládal, že má již oblečen stejnokroj a mašíruje směr Kiev zachránit situaci na frontě. A co takový rusobíci jako Doležal nebo Mitrofanov? Nemají sice vojenské zkušenosti, ale za to jsou politicky neochvějní. Myslím si, že by byli obrovským přínosem pro východní frontu, nebo by mohli proškolit šéfa britské armády, který tvrdí, že Rusko válku snad to nechce. Všichni přece víme, že Rusko po ničem jiném netouží, než nás napadnout, a proto musíme bojovat na Ukrajině. Mimochodem, ta zmiňovaná převaha na to v letadlech, lodích a dalších věcech je sice moc hezká, ale stačí si připomenout, jak britská armáda dokázala uhájit impérium a popřemýšlet nad tím, jak velký problém je pro nepřátelské tajné služby Britům doma zařídit rasové nepokoje. Případně by naši pravověrní soudruzi mohli poučit bývalého amerického důstojníka a hlavního mentora NATO pro logistiku Frederika Bena Hodgese, aby nešířil dezinformace o nepřipravenosti ruského systému logistiky na dlouhotrvající boje za ruskými hranicemi. S Němci po boku se není čeho bát. Ale nemusíme se bát. Po našem boku stanou německé oddíly vedené naprosto kompetentními generály, kteří se baví o nejvyšším státním tajemství pomocí aplikace Webex. Chystají útok na ruské cíle, tak proč si o tom nepokecat tak, aby se to rusové dozvěděli? Přemýšlím, zda je to debilita nebo chytrá sabotáž. Jistě je jen taková náhoda, že tyhle výhrušky padají zrovinka v čas probíhajícího cvičení na to, aby ti na druhé straně byli trochu více nervózní. Takové veselé pošťuchování, které rozhodně prospěje všeobecnému porozumění. A tak jen tak z dlouhé chvíle si generálové domlouvají způsob provedení útoku proti cílům v Rusku a s klidem o tom žvaní na nezabezpečeném kanále. Reakce ministra obrany? Všechny je postavil ke zdi za vyzrazení státního tajemství, ale kde pak? Nikdo za to nemůže, protože to byla jen ruská hybridní hrozba. Nahrávka je nespochybnitelně pravá, ale je to Putinova vina. Opravdu jsou tihle lidé způsobilí vést cokoliv? Tihle nás povedou do války? Tak to rozhodně nevyvolává žádné pochybnosti o možném vítězství. Bohužel mi z toho všeho vyplývá, že Rusko Evropu převyšuje v kvalitě řízení, Což je při organizačních schopnostech Rusů tragická vizitka naší úrovně. Co z těch faktů vše plyne? Je již o válce rozhodnuto? Nebo je to jen chystání vyjednávací pozice, aby Rusko souhlasilo s rozdělením Ukrajiny? Působí to však dojmem, že se události již dali do pohybu. Bože, dej, ať se mílím. Jako poslední je tu dnes se svým komentářem Štěpán Cháp. Džihad proti kulturnímu imperialismu Přiběhl mi teď synáček s nadšením v oku, že v kyně brzy bude já padouch čtyři. Chudák si naběhl na vidle. Schytal přednášku o národní kultuře a její postupné smrti. Pohovořil jsem o Jiřím Trnkovi, o medvědech z Kolína, o spalovači mrtvol, o nové české vlně, která už se žel dávno dovlnila. Pohádali jsme se o Rákosníčkovi i Bohdalové. Otevřeli jsme si i ČSFD a začali počítat. Do toho se objevila má krásná a moudrá paní s tím, že větnamců máme v obchodu hromadu, ale asi jsme ještě neviděli žádný větnamský film. Jsem trochu kulturní tyran. Vždycky, když zahlédnu už tisíckrát viděný výraz v nějakém animovaném filmu dle pixarovské předlohy, jí má mě hrůza a děs. Stovky animovaných filmů ani v jednom není duše animátora. Všechny jsou jako přes kopírák. Nic jedinečného. Všechno se to sklonilo před normalizačním tlakem Pixaru, kdy celý svět začíná sjednocovat vizuálně uječené formičky na to, čímž se formují děti. Synáčkovi jsem okamžitě začal vyprávět o Jezím Trnkovi, pustil se mu kus Trnkova loutkového bajaji, pohovořil mu o pohnutém osudu Trnky, o jeho lásce k loutkám, o tom, že je vlastoručně vyřezával, maloval a šil jim oblečky. Ukazoval jsem mu na Bajajovi jedinečnost Trnkovi tvorby, osobitost, neopakovatelnost. Mám snad i pocit, že to začal chtít chápat, protože sám moc rád maluje. A maluje svým způsobem, nesežvíkal ho Pixar. Neže bych mu pixarovskou normalizaci zakazoval, ale má to i s přednáškami. V rámci hledání informací jsem později narazil na kouzelnou formulaci kulturní imperialismus USA, který byl použit ve studii určené pro Ministerstvo kultury, kde výzkumníci pátrali po tom, jak zlepšit postavení nejen české, ale evropské filmové kultury v zemích Evropské unie. Nedošli k ničemu objevnému. Kouzelná formulace kulturní imperialismus. Pro důkaz jsme nemuseli se Sináčkem nikam daleko. Stačilo otevřít československou filmovou databázi. V sekci trailerů a rozhovorů hned v úvodu bylo 15 upoutávek na nové filmy. Z 15 nabízených jich bylo 14 se značkou USA. 15. byl rozhovor s českým režisérem. Toliko k onomu česko-slovenskému. V reakci na dominanci Hollywoodu zavedla Evropská unie směrnici o audiovizuálních službách, která stanovuje kvóty pro promítání evropských filmů v kinech podporuje financování evropské kinematografie, podporuje online šíření evropských filmů. Výsledek takových kvót je jediný. Nárůst amerických koprodukcí v zemích EU. Takže filmy jsou to sice symbolicky evropské, ale zisky fakticky americké. Stačí dosadit na režisérskou sesličku evropského tvůrce. Zbytek už zajistí producenti z USA. A zisky tečou dál a zisky jsou důležitější pro další distribuci. Hollywoodští producenti si díky enormním ziskům vytvořili loajální distribuční síť, která jim zajišťuje dominantní postavení na celém světě. I kvůli tomu je v Madridu, Tokiu, v Praze nebo třeba Rio de Janeiro stejná nabídka v kinech, která má značku USA. Ale třeba španělský film je v kinech jiných zemí raditou. A Španělsko má jedinečnou filmovou školu a rozhodně nikterak nezajímavou. Dominance Hollywoodu ohrožuje kulturní identitu menších národů. Filmy hrají důležitou roli v zachování a šíření kulturních tradic a hodnot. Pokud je filmová nabídka zahlcená hollywoodskými produkcemi, ztrácíme lokální identity a rozmanitosti v kulturním vyjádření. A můžeme vidět na naší zemi, kde jsme zažili novou vlnu s režiséry světového významu i dopadu. Nyní je vlastně naprosto vyloučené, že by taková vlna mohla vzniknout znovu, protože nemá šanci dostat se mimo distribuci v České republice, případně na Slovensku. Jedním z nejvýznamnějších dopadů dominance Hollywoodu je homogenizace filmové kultury. Filmy z Hollywoodu často propagují americké hodnoty a životní styl. Čímž potlačují rozmanitost příběhů a perspektiv, které by se mohly objevovat v jiných filmových školách. To vede k uniformizaci vkusu u diváků a omezuje jejich vnímání filmového umění. A vlastně vede k jisté debilizaci diváka, který nesnese jiný než ten hollywoodsky zažitý styl a druh vyprávění. To znamená, že jsme se za těch 30 let po sametu vzdali jedinečnosti ve filmu. A voláme po kulturní normalizaci v hurikánu kulturního imperialismu. Moc se mi to spojení líbí, opravdu. Distribuční džihad amerických produkcí je krásně vidět na filmu Tmavomodrý svět Jana Svěráka. Sice jak výjimečný film, ale pro příklad výborný, protože ve stejné době vznikl v Hollywoodu podobně patetický film sledci druhé světové války, Pearl Harbor. Jan Svěrák byl čerstvým držitelem Oscara, měl tedy začít stoupat jako tvůrce do pozice světového významu. Místo toho upadl prakticky v zapomnění. Svěráků film vydělal 3 miliony dolarů a nezaplatil ani svou tvorbu, která byla 5 milionů dolarů. Per Harbor vydělal 450 milionů dolarů, z toho 250 milionů dolarů mimo USA, tedy přes agresivní distribuci, která Pearl Harbor dodala do každého kina ve světě. Pateticky blbé byly oba filmy podobně. Svěrák ovšem díru do světa neudělal. Tvůrce Pearl Harbor, Michael Bay, na Oscara nebyl nikdy ani nominován. Naopak se svým kasovním trhákem Pearl Harbor dostal anticenu nejhorší režisér na Golden Raspberry Awards. Přesto viděl 150krát víc než Oskarem oceněný svěrák. Na tom není vidět neumětelství svěráka, ale právě agresivní expanze hollywoodské produkce, která až nebezpečně potlačuje kinematografii ostatních zemí. A i vinou toho u nás, ani kdekoliv jinde v menších ekonomikách, obzvláště střední a východní Evropy, jak potvrdila studie pro Ministerstvo kultury, už nemůže vzniknout žádná nová vlna protože národní kinematografie jsou Hollywoodem vyhladovělé a dovedené na hranici přežití. Distribuční džihad je vidět i na filmu Trojúhelník smutku, který vyhrál European Film Awards, tedy Evropskou obdobu Oscarů, ale pes po něm ani neštěkl. Zatímco letošní výherce Oscarů Oppenheimer je celosvětovým fenoménem, ač je Trojúhelník smutku o koňskou délku podnětnější film. Proč se evropské produkce za své filmy tak stydí? Proč je neumí prosadit? Jedině tak může vzniknout jakákoliv další nová vlna z jakékoliv členské země. Sovětský svaz se v tomto ohledu o kulturu svých vazalských zemí postarat uměl. I proto je pohádka tři oříšky pro popelku takový fenomén po celé Evropě. Protože ji tehdejší systém distribuce uměl prosadit. Proč už neumíme ani to? neměla by právě tohle umět Evropská unie? Není i to její smysl? A že je to evoluce, přirozený vývoj, že lidé chtějí Hollywood? No to je ona debilizace ve svých důsledcích. Neurážím, konstatuji, já kulturní tyran. A co ten větnamský film? Není nikde k dostání, moc bych chtěl některé vidět, poznat větnamskou kulturu, její chápání. Jaké má metabolické pochody absurdní Spider-Man nebo nějaký exponovaný Transvestita z USA, už vím. A dál mě to nezajímá. Chci nasát i další národní kultury. Svět je na kulturu bohatý, jako vřídlo živé vody. Ale sedí na něm žába dominance USA. Regulace a směrnice a legislativa zakazují piráctví kvůli autorským právům. Pochopitelně umělci také potřebují žát, jenže jak mám dát na žád třeba právě větnamské kinematografii, když ji do České republiky distributoři prostě nedopraví. Po zrušení uložtoj jsem si samozřejmě našel asi osm jeho alternativ. Prozradím vám veřejné tajemství. Všechny hollywoodské novinky tam jsou k dostání. Větnamský film ani jeden. Důvod zrušení uložto byl ochudit člověka o kulturu, ale nenabídnout mu jinou alternativu než tu hamburgerovou. Volám po razantní revizi autorského práva, která by k očím diváka donesla i kulturu jiných zemí, než jsou USA a Velká Británie. Skutečně nemají monopol na chápání světa a života, už jen proto, že ho často nechápou vůbec. Pokud znáte nějaký tajemný a utajený zdroj zajímavých filmů z celého světa, nějakou obdobu Ulošto, prosím o jeho odkaz. A já se k Štěpánu Chábovi připojuji: Pokud nějaký takový tajemný a utajený zdroj zajímavých filmů z celého světa znáte, nějakou tu jmenovanou obdobu Ulošto, prosím i mě dejte vědět. A ještě dodám. Štěpán Cháp mluvil mimo jiné o větnamských filmech. Já si dovolím posluchačům doporučit polskou produkci, která je, to musím bohužel se smutkem v duši konstatovat, v posledních dekádách výrazně lepší než ta naše. A proto vám, přátelé, vřele doporučuji, vyhledejte si, pokud to zvládnete, nějaké polské filmy a zhledněte je. Skutečně to stojí za to. Do konce dnešní hodiny, co se nevešlo do včerejšího monitoru, nám zbývá už jen trocha času, tak už jen velice krátce. Na seznam žumpě se povedlo kouzlo nechtěného. V článku, kde nám sdělují, kde by nás ještě obrali na daních, je mimo jiné uvedena tabulka, respektive graf, který ukazuje nárůst výdajů a příjmů státního rozpočtu mezi lety 2019 a 2024. A v tom grafu je sloupec inflace. Plus 40,6%. Takže co si budeme povídat? Za ty čtyři roky nikoli pět, protože je teprve začátek roku. Byl každý, kdo spořil, okraden z každého sta o 40 tisíc. Má cenu to komentovat? Snad jen dodat upravenou citaci ze slabikáře z před několika desítek let. Měli jsme stovku, máme šedesát. O, my se máme. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.